Dobrý večer. Tak musím říct, že těch prvních 30 minut celkem jakoby bylo z naší strany slušných. Vůbec ten zápas si myslím, že měl jakoby v tomhletom dobrý tempo. My jsme si tam vytvořili vlastně první poločas dvě šance, ať už to byl Daniel Holcera, nebo to byl Michal Tomič, vlastně, kde si myslím, že jsme mohli jít i do vedení. Nicméně místo toho jsme udělali už několikátou standardní situaci, aby jsme věděli, vlastně, že soupeř Tom je silný, tak jsme inkasovali vlastně na 1-0. Myslím, že pak jsme pokračovali v aktivní hře, kterou jsme vlastně korunovali tou vyrovnávací brankou a bohužel vlastně takový ten cíl, jak se vždycky říká, dohrát vlastně ten poločas. Myslím, že i ta Sparta by potom ten druhý poločas musela hrát trošku jinak, musela by dobývat vlastně, bylo by to pro ní daleko těžší, ale my jsme jí to usnadnili vlastně hrubou chybou a pustili jsme Spartu do vedení. Myslím si, že to byl právě obrázek potom druhého poločasu, kde vlastně Sparta už nemusela, ale soustředila se na dobrý bránění, vlastně na zavírání prostoru. A byť jsme si tam třeba něco vytvořili, nějaký náznaky, centrovaný míče nebo tohleto, tak pracovala spolehlivě v té 16. A naopak vlastně, když se nám nepovedl vlastně nějaký útok, tak pracovala dobře vlastně v těch breakových situacích, vlastně měla otevřenější prostor, vlastně navýšila pak vedení, sebevědomí vzrostlo a pak už je samozřejmě to těžký s nima hrát, takže tím, že jsme vlastně udělali tolik chyb, tak zasloužená prohra 3-1. Ukázal se, jak moc chyběl Michal Kadlec, že ta obrana působila dost nejistý, jak týhle zajedná se tam čas postrácel trošku víc, takových bezpečných pozicích vlastně dostal pak Božího. Myslím si, že nevím, jestli chyběl Michal Kadlec, ale někdy chyběla lepší kvalita vlastně v tomhle tom a samozřejmě můžeme říct, že Káca jakoby tu kvalitu má, ale u toho Levina to souviselo třeba s nějakou zodpovědností. Myslím, že já nevím, Páťa Šimko a další vlastně, co tam ty chyby dělali, tak to je prostě potom otázka kvality, tlaku toho soupeře vlastně a dalších věcí, vyhodnocení vlastně té dané situace, jestli to můžu hrát tak nebo tak, takže na druhou stranu jsme se o tu rozehrávku jakoby pokoušeli, chtěli jsme vlastně tu Spartu přehrát a ty chyby se prostě v tomhle tom stávají, ale jak říkám, taková chyba, jako udělá vlastně Levin, tak se stát nemůže, prostě tam to musíme zahrát bezpečně, když je do poločasu vlastně 5 minut, takže tam si myslím, že to bylo opravdu jakoby ovlivnění toho výsledku. Vlastně po situaci Michal, když se zdravil, nebyl spokojený, tak dneska jsem mluvil o tom, že mu dáte šanci, kterou dostal, tak nezhodíte radní mohu, když to trošku přeženu, nebo to už až moc na vás taková chyba? No, bude si muset jakoby zase výkonama a vlastně tréninkovým procesem a vším, tak si to bude muset zasloužit. My zase toho hráče, jakoby nás není tolik, aby jsme mohli hráče odepsat. Ani to jakoby není jakoby v takovým mým smýšlení, ale zase z toho hráče bychom měli dostat maximum. Prostě. Minule to byl nějaký výchovný moment, vlastně, kde ten Vlad prostě nepracoval pro tým a tady zase v těle těch věcech si musí uvědomit, že to je zase, je to sice individuální chyba, ale ovlivní to týmový výkon. Takže já myslím, že on sám jakoby si tohleto uvědomil už jakoby z té reakce nebo tohle a teď si zase bude muset počkat, než tu šanci dostane, protože jakoby dostanou samozřejmě příležitost zase jiní hráči. Dobrý večer, trenére, já se chci zeptat, vy jste sice mohl, že udělal tu chybu, na druhou stranu, on tam měl i takový ten jeden sebeobětavý zákrok, kdy tam padl do té střely, tak našel byste i nějaká pozitiva na tom minulý kolo? Tak zrovna, když říkáte o tomhle momentu, takhle on to byl, kdo zkazil tu přihrávku vlastně na střed hřiště a byl z toho break, takže vlastně už to byla druhá takováhle hrubá chyba. To, že to potom napravil, tak to je v pořádku, vlastně, tak by to mělo asi být. Na druhou stranu, jakoby směrem dopředu tam měl prostě věci, kde otáčel těžiště, zapojoval se do kombinace, ale jak říkám, jakoby já toho hráče potom hodnotím nějaký komplexnosti a práci pro ten tým vlastně a z hlediska prostě toho ovlivnění výsledku to dneska byla hrubá chyba. Když jsem Spartu porazil 4-0, ještě vás čekají dva zápasy, dokonce sezóny z toho jednoho finále pohár, tak co vám to utkání ukázalo se k tomu, jak by to mohlo vypadat, hlavně asi v tom pohárovém zápase, který bude z těch tří pravděpodobně nejhodnější? Tak já spíš to řeknu tak obecně. Samozřejmě pro nás je tenhle ten zápas zase poučením. Víme, že ještě máme dva zápasy, jeden tady, jeden doma vlastně v tom poháru a určitě vlastně si tenhle ten zápas trošku zanalyzujeme a řekneme si prostě co a jak. Úplně nebudu prozazovat detaily, i když už teď vím, jakoby, a vlastně i to bylo vidět, že třeba určitě budeme muset zlepšit standardní situace vlastně, ať už v tom, jakže jsme jich dělali moc, a nebo vlastně samozřejmě v nich pracovat daleko líp, protože vidíme, že ta Sparta prostě tím rozhoduje zápasy a
a bohužel i my jsme prostě doplatili na to, že jsme ze standardních situací dostali dva góly, takže určitě to bude jeden z klíčových vlastně bodů do těch dalších utkání.